Thank you.
Máš, máte tu 5 korunu z rána? Co budeme dělat? Patisky dalším peníze.
Vidíš,
zpátky, jo? Tam ještě je tak rád. Prostě se vypustí, že nahrájí, tak já to pustí. Okay, koníček krásný. Ani koníček? Okay, aby to byla jako takový Thank you.
Stojí! Máme dneska pěkný počasí, že jo? Peníze nebo život! Vyspěj to drobno mincí na pár tukou bojové školy, když budeme za jaký kolik tíkujeme. Peníze nebo život? Nikdo nechtěl něco dát, tak thank you.
stojí kolínské zeparské drážky a jejího okolí. Suterén na dražní Munavy, tam můžete prohlédnout výstavě prací na téma pohádkový vlak, jeden jako zraz, a rovněž se tam nacházejí toalety. Navším se také náš pokotový vagon na nás přiští, nabízející širokou nabídku jídel a nápojů. Děkujeme vám za návštěvu i přízeň a těšíme se s vámi na Brzku s Veronou v 18. sezóně na kolínské zeparské drážce.